Takže zdar lidi, vítáme vás u dalšího videa. Jsme venku, je určitě pěkně a docela i teplo, nebo teď Mrtě šáň. Ale teď už, ještě je teplo docela. Jsme na hřišti s Berťou a s dvouma uchylama, s Dajdulu, klukama a... Ne, nějaký Filip a Pečut, no. náš kámoš. a ty tady kopou, Pečut jezdí na koloběžce a Berťa debilně čumí. A já se přidáte. Já nevidím. Beťo, řekni něco do kamery. Co? Jsem přišel. Pozdrav. Dělej, vole, jsi postižený. A ty pozdrav do kamery. No, a jinak tohle video je takový asi hovno video. Tady uvidíte, jak Nikča, vole, jezdí na kolobce. Jak to Mrtě neumí. Dělej, vole, jeď. Fakt točím, vole, jak stojíš. Asi takhle nějak. A vidíte můj stín. Tady, vole, Bertos Nigros. Tamhle ten posťato kopl míč do řeky a to si musíme natočit, protože to je tak postižený, až je to vtipný. Žádný audio, vole! Ticho. Žádný audio! Ty vole, táhni. Táhni! Ticho, tady jde o minuty, vteřiny. To je škoda, jsme se mohli pobavit. A jsi v prdeli. Ale ty jsi v prdel, jedna velká, vole. Jedna velká prdel. Pjordel. Nikča se zase chopí svého řemesla. Jo, to si fakt pomůže, že budeš stát a odkopávat se. Udělat něco zajímavého, nemáš mentosku? Tak hezky stojí ta kola. Jo, tady Pečut tady má kolu. Já mám vlasy až prdeli teď nějak. To je Pečut jako. To tady seznámím. Ahoj, tohle jsou lidi, tohle je Pečut. Těšilo mě. Jo, to je Pečut. Martin omrdanej Pečut, vole. Peugeot. Zdar nekře. Že jsi postěl? A, další nekr. Za tu koloběžku, že jo? Ale prostě pod drážkou jedu. Pojď, já se chci taky projet. Tak jo. Já si přivezmu řemeslo, hej. Takhle a... Víš co? Ne, dávej to na výšku. Já vím. Elda, pryč, já to neumím. Ona to neumí, ona je. Kdyby si rozbila hubu. To je fočus, to jsou praví fotbalisti. Mrtě namakaný, jo. A... Co je? Nic. Elda, jasně. Kdyby se s tím mrdla do nohy. Já, vole. To je bolelo. Teďka si to takhle obtočím kolem sebe. Já to tady s tím takhle mrdnulo tu zem. A ještě jsme vám mohli říct, že jedeme v neděli do Anglie, takže bychom mohli... Jo, tvoje video z Anglie. Takže asi uděláme nějaký video v Anglii. S Justinem Bieberem. Třeba se ho tam potkáme v Anglii. Sice je někde jinde, ale... Ty to škráva, já jsem ti to říkala. A to, sice... Anglie! Ale nevím, jestli budeme mít čas ráno, máme školu, odpoledne máme sourat po... selfie s našimi anglickýma spolužákama a s naší anglickou rodinou. No, ale a v
odpoledne chodíme po Anglii, máme a večer jdem do rodin. Takže, ale když jdeme do těch rodin, tak máme do 10. Jo, do 10 můžeme být ne. Jo, možná jo. Do 10 můžeme být venku, možná. Teď nevím, jestli do 10, do 8 nebo do 9. To je jedno. Hej, jako s tím videem bych chtěla pozdravovat Adama Nastoupila. Ježiši. Ale to mi tak napadlo. No, nastoupil. No, S ním budeme mít taky video, jako to zaručuju. ach jo, je mě už docela zima. To přijde, ale na jeho kanál, ale on nás tam označí. Ne, on dá... Možná. No to jako jo. Ne, on dá, no, dá. on dá. Ty vole, oni nám zdrhli, je tady můj brácha tamhle vzadu. Odkaz na našeho... Je, to slunce, do čumte. pičí. Ano? Odkaz na naše video dát tam dolů. Jo. Hej, čumte, to slunce je úplně úžasný, dneska je fakt krásně. Jsme na tomhle hovnohřišti malým prdelovským. Hřišti, vole, to jste ještě neviděli, to menší, vole. Tady, vole, Lukavice, taková prdel zarostá, vole. No, jdem se podívat, co dělají ty Musím kokosové. napít kokolí jindy. To jako nějaký plíček tady. Ty špinda, ty vole, snad není možný. Dobrý den! Kolik je? Řeknete nám něco k tomu všemu? Teď nás přijel naštívit ze Žampachu, jako tohle. To je náš kamarád ze Žampachu. Co to máš? Palec mám, vole. Říkám, že je ze Žampachu. Jo, já jsem to nevšimla. Tak kolik je, ty vole? Já tady nemám, ty vole. 3/4. 3/4. Do prdla. Jo, co měl zbyt už doma? U No, maminky. to taky. Počkej, ale ty jsi v Žamberku nebo kde? No, jsem ze Žamberku. Jo, a v kolik jsi měl být doma? Já nevím. A kolik ti je vlastně? Natočit, jak rajtunu tady. 11? To jo, to je fajné, kde mám bráchu zas, ty vole. Je! Mě je zima tady ve stínu, kam jsem to zas přišla. Ježíš, Peťu, to je taky... Peťute! Počkej, ukaž nám nějaký fajnový taneček. Mluvte na tebe. Do talentu musíš. Jako. To je sexy. A já chci Jde do prdele, jo? sexy špinavá, vole, od těchhle prasat, Počkej. Jak kouká. O, tyhle, ten se tady válí. Který čurák. Já ne. Tyhle, Elzo, jsi blbá, tady jsou ty. A ty tady řveš. Jdeme si piče. Tak ty vole, viděla jsi ho, Ne. vole, já tady piju a on po mně hodí nějakou sračku. Potom je hodil hovno. Dej mu čepici, vole. Jako, ale ty vole, viděla jsi ho? No neviděla, říkám, že ne. To po mně mrdnul. A co po tobě hodil? Čepici, takhle mi. Jo, čepici, aha, Mrdnul do jsi hlavy, blbej. No mrdnul, vole. Ty jsi zprostá. Člověk bude tady dělá ten To ale není na tvůj věk, jako. To čuješ, vole. To není na tvůj věk. Ne, no, já svůj vlek ještě nemám, kámo. Ty jsi říkal věk, ty vole. No a, právě. Jo, to je na Žampachu, to je in. Lol. Jsme dneska byli u tebe doma, kámo. Jo. Ty vole, vidíte to, zase tady něco kopou, ty vole, chápete, Lukáci Já pracují, jim jako poprdel. chápete, jak to dopadne, oni jsou úplně nemožní na to, aby něco budovali, ty vole. To stačí, ty vole, já vám ukážu něco, jo, tak zatím. Ne, jo, no takže takhle to dopadá, když tady něco dělají. Mrtě nízký to je. Nějaký triček. Vidíte, jak to je nízký, to je na hovno, tyjo. Ahoj. Co to čupé, vole. Já jsem malinká, ještě Jo, no. nějaké Co tam kráda? Dej mi taky, prosím. Dej i tady našim divákům. Taky. Naši milí diváci, tady máte bonbon. Dej mi taky. Díky. A to se neříká. Kola, že Jak se říká? Tohle to nesmím. Lepší je fotbal. Co tam děláš, kámo? Padlo. Prej, co tam děláš? Steru. No, na stromě.
Jako vážně? Ty vole, to je druhý Kafka, Eli. Posloucháš to? Že jsem... No, ty starší Kravka. Malé Kravka. Posral auto. Jo. Buňatoj. Ty vole, Elda, jo. Spíš malá Elda, ty vole. Jak to sedí, vole. Vracíš se do svých dětstějších let? Jo. Počkej, já jdu k tobě, já to někomu přám. Pečuté! Pojď sem, kámo. Podržíš to takhle, aby jsme tam byli vidět. A hlavně nic nemačkej. Takhle to nech. A já jdu k Eldě. No to vidí, aha. A já chci to vidět. Ne! Ty vole, sledujte toho Magora. Já ho sice vůbec neznám, ale ty vole. Žampašák na první pohled, no. Roztrčit? Ježiš. Eldy S tady záběr, vole. Elda padá! Jaký fail! Ty vole, ten se táhne po zemi. Vidíš to? Tak kde asi, když to sebou táhneš nohy. Tak do prdele mám to potáh. Tak si vyber, vole. Já máš svůj prdel. No, vole, ještě to. Jak by řekl Stejskal. Neruš, já se nerušu. Ty vole, prej, to spírdele. Do piče, nebo co? To je prostý video. No jo. Vidíme si jaký pávátko, vole. Ale já tady zprostá ještě moc nebyla. Mu to dala headshot. A teďka roztáček. A kurva. Kurva, já se zasvětím. Kdyby tu byly větší mezery, ty vole. To je strašný, tvé. My si tady hrajeme s malýma pošukama. To si pamatujte. Takže si myslím, že tohleto bude jednou a naposled. To tam máš, vole, jak ty skáču. Měli bychom to už ukončit, má to 13 minut. Eldo, zakončíme to. Eldos, Co? už bychom to mohli zakončit. Tak jo, počkej. Postiženci. Ty prostě jeden. Chodím lešku, no. Smile. Jestli chceš. Počkej, jdi nastavit ještě, tak? Vždy jdeme potu. Jo, chceš si čoknout k mi? Ne. Jenom jsem se pověděl. Tak milí posluchači, teda diváci, to bylo pro dnešek všechno. My vás tady zdravíme z nějaký...
tady prdel, vole. Stripter. Aby neskočil. Vole, to bude A tady je vole. Martin! No, Takže my vás tady zdraví... Padni. Ty ses nechtěl točit, tak vypadám. No, konečně To je všechno, takže zdar! Plus. Smrdíš! A tobě smrdí prdel.